Máme denní a noční variantu. Tady jsou domečky, oni mají, tady jsou právě ty prasátka. Oni jsou jakoby duté, takže to jsou domečky od prasátek. No a ve dne, že jo, svítí sluníčko a prasátka se rádi procházejí po své zahrádce. Takže cílem té denní varianty je, musím si to narovnat tak, jak je v zadání, cílem je naskládat tam domečky tak, aby si prasátka nebyly schované, aby se opalovaly ty prasátka. Takže někdo to zkuste zeskládat, úplně jednoduše je to samé. Takhle? Ne, oni musí být venku, opalujou se. On se opaluje, takže musíš mimo. Někde je to pokažené. Tam to je v hubě, no. Počkej, tak to dá. Tak. Počkej. Bingo, teď je to správné řešení denní varianty, takže prasátka se nám opalujou, úplně pohodička. To jsou to vlastně základy pucle a tetrisu, jo? No a jedeme rovnou na druhou variantu. Noční varianta s vlkem, ta už je tvrdší. Vlk přichází, má hlad, chce prasátka samozřejmě sežrat. Dáme hned s třemi prasátky variantu. My jsme větší děti, takže to zvládneme. Tak, prasátka, vlk. No a teďka se prasátka mají za úkol schovat před vlkem. Můžou tam zůstat i modrá polička. To znamená, že je musíte schovat do těch domečků. Mm-hmm. Takže zkuste schovat všechny prasátka. A může tam být teda volný místečko, jo? Můžou být volné modrá polička. Vlka tak neschováváme, ten zůstane venku na mrazu. Ale prasátka schovat. A jo, nenechali jste se nachytat. Teď je to vončo. Jo, prasátka jsou v klidu domova, vlk si chodí mlsně, ale má smůlu. Takže takhle, když to vysvětlíte dětem. Takže když to je v noci, tak můžou být modrý políčka, když to je v den, tak ne. Ano.